Takže, teďko už asi 3/4 hodiny, no půl. Vymýšlíme, co? Rap battle? Ne, tak to zase ne, ale vymýšlíme básničky, fakt jako úplně úžasný. No nekecám, takže jaký dáme téma? Třeba spreje v láhvi, teda v baťohu. Spreje v baťohu mě mlátí. Všechno se mnou klátí. Žijem si tu jako v ráji. Všechno ostatní je v háji. A můžeme přitom jít. A tak hledíme na sebe. Zůstali jsme sami. Byli jsme tu. Bez sebe. A jsme teďko rádi. Už nám to nějak nejde, jak jsem vzali ten telefon. On to třeba můj, co? Oči hoří, tělo splane. Že jsem stejně blbý. A tak si k tomu hulení dáme. Jo. Budem chodit. Pořád dokola. Ne, budem chodit. Budem básnit. Až teď A si tom třásni. ne, a kolektivu se stranit. Neboť my jsme Lepší. My jsme elita. a nejsme žádný elita. A nejsme žádný elita, jo, to je dobrý. No, tak si ty. Počkej, já to chci říkat do toho rapu, je to si zaraz. Mám ti dělat ten. Já ti budu dělat beaty. Počkej, jak to vlastně tím elita? Jo. Jak to bylo? Moje duše vzkvétá. Znala jsem ji už celá léta. My jsme elita. A přitom nejsme žádný elita. Jo. Mě to nedát na net. Neklopítnu, půjdu dál. Kdo by si mě jinak vzal? Já půjdu pouští, ne, půjdu lesem, půjdu pouští, Půjdu vodou. houští, Jo. neboť žiju v realitě. To jsou lidi.